To bylo pořád. Jste spolumajitelé, máte spoluprávo, spolu rozhodovat o Barboře a najednou všechny dveře před váma zavřený. Chovají se k vám, jako kdybyste byl cizí. A to mě dokonce řekli, proč jsme jim tu Barboru sem vozili, proč jsme si ji nenechali tam, kde byla. Dokonce mi říkali, že to byl nějaký ten dunajský dar, nebo co? Danajský. Ne, oni asi mysleli ten Orbán dárek. Těžká Barbora je nejnovější inscenací divadýlka Na dlani v Mladé Boleslavi. To patří mezi nejvýraznější divadelní soubory ve Středočeském kraji a je charakteristické tím, že uvádí především komedie. Ty mají velmi osobitý humor a navíc se divadýlko může pyšnit i velmi osobitým šéfem souboru Petrem Matouškem. Divadýlko Na dlani vzniklo v červenci roku 1998, takže hrajeme 25 let, to je 25. sezóna, kterou existujeme. Je nás asi 30 lidí, plus minus naším divadlem prošlo asi 60, takže celkově jsme zasáhli 90 lidí, kteří víceméně si vyzkoušeli občas hrát na scéně a tak. Zbylo nás třetina. Většinou se snažíme hrát hry, které nahlížíme z té humornější stránky, i když mají třeba nějaký závažnější poselství. Prostě pro nás je ty slzy přes smích daleko silnější než jenom tragédie. Jestli máte stejně rádi klasiku české avantgardy Voskovce a Wericha jako my, tak věřím, že vám ukážeme i něco, co jste ještě od téhle dvojice neviděli, protože Těžká Barbora se nedá hrát stejně jako na konci let 30. My ji v 20. letech nového století hrajeme malinko jinak, ale nebojte se, k našim oblíbencům, k Voskovcovi a Werichovi, se chováme pětně. No, já čtu většinou jenom hřbety těch knížek. Víte, ono to většinou úplně stačí. Ono, když si přečtete na hřbetu F.M. Dostojevský idiot, tak hned víte, co si máte o autorovi myslet a už to nemusíte číst. Tak tady to všechno začne. Ano, tady začne festival pouličních divadel amatérských Středočeského kraje. Právě odsud 31. srpna vyjde divadelní průvod. A bude to průvod plný žonglérů, klaunů, budou se rozdávat bonbony, budou kostýmovaní herci a dokonce i jazzová kapela. Náměstí Tomáše Garrigua Masaryka a monumentální kostel svatého Jakuba. A protože před kostely se vždycky hrálo divadlo, tak ani my z této tradice necouvneme. Dalším místem je dům u Černého orla, který příbramští znají jako knihovnu Jana Drdy, místo plné setkávání a kulturních akcí. No a toto místo, protože je krásné a je i v centru, samozřejmě nemůžeme taky vynechat. Příbramský zámeček Ernestinum, původně tvrz ze 14. století. Není to krásné místo pro divadlo? Ale určitě je a já doufám, že při festivalu pouličního divadla to ocení nejen herci, ale i diváci. Dvořákovo nábřeží, takový příbramský Montmartre, na kterém se pravidelně pořádají kulturní akce nebo trhy. No a takové místo přece náš festival pouličního divadla prostě nemůže vynechat. Příbram ožije divadlem. Máme se na co těšit.